Takže zdržel na 15. proškolám adventáři, si zase neotvoríme okénko, protože zase pretáčam dneska 13. Takže dneska tady další Baby in Yellow, The Baby in Yellow. No a ideme na Pink Pikmin. Ideme Akt 2. Ideme na to. Zase tady. This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message. No ukáž zase to. Hello, it's Casilda from Casilda, zase Casilda. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat. I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks. Čo, teď tuším, zase to sahá, není, tady byl předtím ten flower pot. Už je... Ojoj, už to je jakési dohonděné tady. Co tady bylo, ty to tady zhoralo, ty vole, alebo co? Where's the baby? Tam se si šušká, vanička nebude náhodou. Jdeme hore. Locked. No kde asi bude? Zase ten králík. Zase mám naslovat asi... Nemám naslovat králíka. Tu je to děcko. Oj! Já zase to mám, no, mám ho followovat. Kde? On jde Vendesik. Babysitter wanted. Joj. Jdeme na to. Pikmin's Madness. Jdeme. Tu máme Babysitter wanted. We'll pay double whatever you're paid now. Beru to ľudia, tuším, no tá. Jej, more, no to nejprá dobre toto. Ty, co si zač, prosím ťa. Tu je duša další, je na to. Paráda, free soul. Run. No, ty čo, má balíky, aké si stéž openali toaster. Joj! Piče, s děckem. Unlocked elevator, catch the baby. No, joj, tento soprok vydrpaný. Kde je? Ty spánta, tady jsem nějakou rozlušťoval, jakýsi papírek, nemůže zahrát nějakou melódiu, tuším, kámo, či akcent, co to tady bylo. Tu je další, duša, paráda. Já ho čuji, tu je. Failed. Catch the baby failed. Investigate apartment, tady rostu, prosím tě, strom, můžeme spláchnout, super. Sign. Pičoviny. To stále uteká. To je prvý. Lullaby, já ho mám uspat vlastně tím. Je na stroch, no ukaž. A tu je další. Iba 3, to byly? Missing record. Tu je. Paráda. King's Lullaby. No pojď. Už tu sedí. Joj! Dobre ho vykotilo. Secret switch. Toto co tu je? Crouch. Export passage. Tu je sněhulák. Schneemann. Co to je? Ten co si je, hej. Grab a tool. To nevím, či teda bude. To ještě může potřebovat. Ano. Kladzivo. To preskočíš už ty devles, prostý, co si už nemehled. Tu je ten rekord. No, ty čo táto? To je nejprá pěkně úplně. Pojď zpátky. Joj, to co je? Trubky tady one praskají, tady potrubiavý huteči. Kde to hrálo tady? Listen to Pikmin's record. Kde Pikmena? No play. Vinyl, hej. No jdi do piče, ty tupé, prosté děcko. Call elevator. Preferably one that works, no tady nebude. Nebude fungovat podle mě. Už je. Elektrik vypadla. To co je? A tu je ještě ten králík tady to išel, ne? To znamená. Tu je děcko zase. No. Joj, tak ale co máš ty? Ne. Zase tady prostě objavují dvera, kámo. Tu budeme zase luštit nějaký kód vydrbaný určitě. Clock in and out. Jaká power roomka. Co je toto? Replace fuses. Joj! Kde jsou ty fuses, more? Tu? Ano. Ano, do strany zase. Ano. Další solka, paráda, to už jsem v půlce. Fuse boxes. Už jsem investigátor.
Ty špínom. Kladivo. To super rádo našo kladivo včil. Zastá to. Ne, jdi do ryti. Nechceš robiť. Co s týmto rozbijem? Automat si daj něco za automatu. McDonald. A tu další kód k tému. 7. Parnes. To je, co si je na to? To je otázník tam iba. Bauchman. Toto co je? Toto si je. Není? A já to stále hádžem na zem do ryti. Něco rozbiť s týmto, alebo co? Tu je další kladivo. Co tu rozbijem? Nic. Nejde co? Však tu je jedna fiúzka, je na to. Paráda. Počo tu fialovú ešte? Ja si to pomačkať alebo něco, ja som v piči tu to. Nejpadne z toho automatu ta fiúzka alebo něco? Je na to. O! Bez ABC. A tu je C2, vidíš, ja som dobrý, kámo. Potrebujem coiny nejaký včil už iba. Však tu sú. Áno! Cert coin. A potrebuji C2. C2. V automáte mám tady prostě fusky, ty debili sprostý. Dobrý žebrák zaměstnavatel. Ty debile! Co spravil? Čas zber další. Zavri to. Kurva. To je locked. Co s ním spravím s týmto šurákem? A už je super coin. C2. Ja som to C1. Počkaj, ale môžem nakrmiť s tým. No. C2. A zavri tú skrinku. Co s ním mám robiť s týmto čurákem? Ty modré môžeš zebrať, ale neber henty. Destroyed fuse, na to môžem zebrať. Ja musím nakrmiť nejak alebo niečo. Henty modré môžeš brať, ale neber ty fialové sú, ty sa mi nechce stále toto. Tady brať to táto. To asi nepomohlo, kámo. Tak nakrm prosím něco z tomu. Toto A4 mu daje. Nějak aby se prežralo, alebo co? Já nevím, co něco robiť, kámo. Koľko mu to ten debil má? D2 daje. Co T1? Co ti trpe, kámo? Co má s ním robiť? Myslíš, že sa prežerete, jo? Nejprá to tak. Máš ma prosím zberte iba tú správnu. Ježiš, co s tebou? Budem ťa držať. Modrá není, že tu si tam čo dal? Či nedal? Ja som tam nedal, idiot. Ber ho! Však ale co si debil? Ja musím si rýchlo zebrať do táto, skúsim to spraviť. Ona tu modrú včil. Nedá sa nic robiť, kámo. Musíš proste zebrať, to nejde. Co mám do piče robiť? Co to je tak kokotil, toto zas? No nic, toto není možné. Co mám do piče robiť, akože? Tu sa nedá nic, kurva. Čiže to je taká pičovina vyjebaná táto hra. Zbytečne komplikované, kurva. No tak mám byť čas sebrať toto. No 4-3, tu byly kombinácie nejaké. 4-3, 7. 4-3 na 7. 4, 3, 1, 7. A už je. Drbni do toho. Mizni. He's gone for now. Tvůj, on je tady vidět ten. To je hnus. Která misuje? Kde je ta fialová? Jej, ale jsem dobrý, hej. No. Zapni elevátorek. It will work for now. Zase je tu ten čurák. Don't leave, jdi do piče, hen to co je? Tu ten elevátor tu byl. Rychlo ale. No, debile, rychlo. Survive? Do piče! Já drbne. Prosím, iba survive. Matching key. Tak kde mám jít? Do piče, tak co mám kurva robiť? Však co ti jebe? Toto je zbytečne komplikovaná pičovina, však tu nemám kam kurva jít. Já toto nechápem, tuto hru vyjebanou. Matching key. Kde mám kurva? Aha, tady. Uteč! Co ti jebe? Per. Tento. Ne, ten. No, on tu není. Tu je! Však to je on! Ty debile! Oj, more. Kura už je za mnou. To je rabbit. Joj.
Joj. A idi. No dobre, teraz ideme the exit. Takže asi tak, uvidíme sa zajtra.